Sešli jsme se zde, abychom na poněkud netradičním místě předali plaketu Rady města Litomyšle panu Vojtěchu Tomsovi za jeho snahu při obnově židovského hřbitova. 6. října mělo ve Smetanově domě v Litomyšli proběhnout slavnostní předání cen města za rok 2019. To však aktuální epidemiologická opatření nedovolují. A tak radní zvolili předání bez velkého obecenstva, alespoň s naší kamerou. Následující reportáž jsme doplnili o medailonky oceněných osobností. Vojtěch Toms je původem z Prahy. Do Litomyšle se svou rodinou přestěhoval přibližně před 10 lety. V červnu 2019 se stal správcem židovského hřbitova na Lánech. My kousek odtud bydlíme a chodíváme sem na procházky okolo hřbitova. A hřbitov byl celá léta hodně zarostlý a poté jsem se dočetl v místním tisku, že se hledá správce, tak jsem neváhal a přihlásil jsem se, abych se mohl o ten hřbitov postarat tak, aby byl trošku důstojným místem. Hlavní náplní je na hřbitově a jeho okolí udržování zeleně. Zároveň se mimo jiné Vojtěch Toms snaží i o čištění náhrobků. Židovský hřbitov stojí v Ďolíku a z okolních polí proudí při jarním tání a při velkých deštích spousta vody. A v dřívějších dobách, ještě než byla vykopaná strouha okolo hřbitova, tak ta voda proudila skrz hřbitov a sebou nesla bahno z polí, které se uvnitř hřbitova usazovalo a pohřbívalo schozené náhrobky pod velkou vrstvou hlíny. Tady to bylo celý zaplněný, pak to tamhle tudy přetejkalo sem a tamhle to vytejkalo tou dírou v plotu. Mojí snahou je to bahno, respektive v tuhle chvíli zeminu a náletové dřeviny odstranit až na úroveň původní vrstvy, kde jsou ty náhrobky. V následujících letech by se mělo postavit několik náhrobků. Již se měly stavět letos, ale bohužel vzhledem k koronakrizi nevyšlo. S tím, že se bude, doufám, dělat i ta hřbitovní zeď, která se může dělat víceméně své pomocí s nějakým odborným dohledem. Ale zvedání těch náhrobků vlastně musí dělat restaurátoři, protože je to od ledna 2020 národní kulturní památka. I když je práce na hřbitově stále dost, je to pro pana Tomse, jak on říká, svým způsobem relaxace. Já podnikám a tohle je moje odpočinková záležitost. Tím, že podnikám, tak si můžu ten čas trošičku přizpůsobovat, takže někdy sem jdu ráno, někdy v poledne, někdy večer, někdy na celý den, někdy vůbec. Jednou jsem se přistihl, že jsem tady byl i v noci při měsíci a to jsem si říkal, jestli už není něco špatně. Ještě jednou moc děkujeme za vaši práci, vám i vaší rodině zde. Děkuji. A budeme se těšit na další spolupráci. Děkuji mnohokrát. Tak tady ještě malý dárek, taky dlouho přeju. Děkuji. Oh. A já se taky přidám poděkování. Velké díky, ať vám vydrží ten elán. Děkuji. Já vám předám, nebo můžu. Já super, děkuju. Se také přidávám. Děkuju za vaši práci. Tady také děkuji. Upomínku. Vážení přítomní, nacházíme se před domem Střasákových. Paní Jana Střasáková obdrží ocenění za zásluhy v rodinné oblasti. Domov je tam, kde je rodina, takže vlastně předáváme cenu na tak říkajíc místě činu. Na začátku koronavirové krize přišel sen Cyril s tím, že bychom měli přece ochránit i ty naše zaměstnance. My bychom měli mít roušky. Nedalo mu to, sehnal střih na internetu někde. Donutil mě, aby jsme to šli zkusit a začali jsme vymýšlet první roušky. Dcery se pustily do šití, z čeho jsem měla velkou radost, protože jsem je viděla všechny za strojema a to nebývá. Jana Střasáková se narodila v nedaleké Poličce. Dětství však prožila v početné rodině v Proseči. Bylo nás doma 7. Vím, že to ty rodiče neměli úplně jednoduchý, i z toho důvodu, že jsme nepluli úplně s dobou. Ty předci něco nesli a já tomu pořád nevěřila, jakože to lze takhle přenášet na další pokolení. A já jsem si do svých 14 myslela, že to tak není, že ten
komunismus bude bezvadný. Ale to jsem se probudila až při tom čtení toho posudku. A tak musela Jana Strasáková po základní škole nastoupit s vyznamenáním na obor dámské krejčové, i když její úmysly a původní plány byly jiné. Jejím snem bylo jít studovat umělecko-průmyslovou školu. Ovšem tehdejšího nedobrovolného směřování dnes vůbec nelituje. Jezdili jsme na modní přehlídky, měla jsem skvělou mistrovou a ta mi dávala takovou naději, že prostě člověk, i když nedělá to, co mu úplně bych rád chtěl dělat, takže i v tom může být dobrý. Zahrada je můj odpočinek, já se tady strašně odpočinu. Do Litomyšle jsem se dostala tím způsobem, že jsme se seznámili s manželem. Ale za ten den jsem strašně ráda, do dneška si pamatuju přesně datum. Po sametové revoluci se rozhodli s manželem začít v Litomyšli s krejčovskou dílnou. Na náměstí měli pronajatý obchůdek, ve kterém se snažili nabízet takzvaně jiné zboží. Takže jsme zkoušeli i třeba dovážet z Francie. Prostě dovážela se moda, která byla jiná než prostě předtím. Nabídnout něco a přesvědčit ty lidi, aby si to kupovali, to nebylo jednoduché. V roce 1995 obchůdek opustili a přestěhovali se do vlastních prostor. Od toho 92., kdy jsme se vzali, se nám i zvětšila rodina. Klasicky mateřská to nebyla jedna, ono jí bylo šest. Šest dětí, tři kluky a tři holky. Byla jsem a jsem překvapena z toho, že mám získat tohle ocení, tuhle plaketu města. Protože jsem úplně obyčejný člověk. A když jsem si to procházela, tak vlastně je daleko víc lidí, kteří by si zasloužili tohle ocenění, nebo ta ocenění. Ale já si toho opravdu s pokorou vážím, z toho prostého důvodu, že se naplnily ty slova té paní mistrové, která mi to kdysi v mých 16-17 řekla, že nevadí, že člověk se nedostal tam, kam chtěl, ale že i tu práci, kterou umí a nebo jí se snaží dělat dobře, že i skrze ní může být dobře oceněný. Tímto vám jménem Rady města Litomyšle na základě usnesení číslo 550/2020 ze dne 23. června 2020 uděluji plaketu Rady města Litomyšle za zásluhy v rodinné oblasti, zejména za sladění mateřství s odpovědným podnikáním. Jani, děkujeme, jsi nám vzorem. Děkuji. A děkujeme za to a za přínos společnosti. Děkuji moc. Děkuji. Děkuji. Já se přidám taky. Děkuji. Pan Kubota se jako předseda spolku Přátel Smetanovi Litomyšle dlouhodobě věnuje propagací díla našeho rodáka Bedřicha Smetany v Japonsku a propagací české kultury. Vážení pane starosto Blídore, vážení pane místo starosto Kašpare, vážení pane senatore Koltež, vážení milí občané města Litomyšle, Zdravím vás ve šefní z Japonska. Jmenuji se Yoshinobu Kubota. A jsem ředitelem Združení Smetanovy Litomyšle. Rád bych pokračoval ve svém projevu v češtině, ale bohužel nejsem na tak dobré úrovni a tak mi dovolte pokračovat v japonštině. On nen 5月 に Litomyšlu 新市長ブリドル様に表敬訪問できることを大変楽しみにしておりましたが、コロナの流行によりお会いできなくなりました。私たち訪問団一同は大変残念に思っております。しかしこの度は身に余る受賞のメールをいただき、大変驚いております。我が会を支えてくれた会員とともに栄誉ある賞を賜りますことを誠に嬉しく思っております。2004年に松本市に帰る人が糸満市を訪問してから2005年
愛知博覧会の年に糸見知氏の訪問団が松本氏を初来訪、2006年糸見知氏を訪問、2007年糸見知ギムナージムの先生と生徒が松本の高等学校に短期修学をされました。その翌2008年に私は当会の皆さんの推薦によりスメタナ糸見知会の代表となりました。就任以来12年間毎年糸見知氏大使館自己センターとの親善文化交流の輪が広がり続けております。当会は糸見知氏歴代市長様、歴代駐日大使様、東京チェコセンターの皆様の温かいご支援ご友情により、日本とチェコとの親善事業を積み重ねてまいることができました。私は弁護士をしておりますが、放送会では知り得ないことを糸見知氏との文化活動を通して学んでおります。極東の日本に住んでいても、グローバル IT 時代の地球は地区からの情報を早く伝達されますから、糸見知氏の皆様と松本氏の距離は大変短く感じております。コロナの流行で授与式には参列することはできないことが誠に残念ですが、私は80歳を超えてもこの通りますます元気です。次回の訪問を楽しみにしております。東京オリンピックは来年夏行われることが公表されております。どうぞ皆さん頑張りましょう。東京オリンピック、そして松本でお会いできる日を来ますことを願っております。この度のラシック視聴者の授与に心から感謝申し上げます。誠にありがとうございました。モツクラウトできる。Cena se uděluje za mimořádné zásluhy o rozvoj česko-japonského partnerství, propagaci Litomyšle a díla Bedřicha Smetany. Arigato.